Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5:00 ranní a půlnocí. Sledujete televizi Film Pro. Regionální zpravodajství pro oblast od Plzně jihu až po Šumavu. Od minulého týdne vám prostřednictvím našeho vysílání přinášíme ty nejdůležitější informace ohledně opatření proti šíření koronaviru. Ty nejzásadnější události si ve stručnosti ukážeme v první reportáži. Ohlédneme se ale také za připomenutím 170. výročí narození Tomáše Garrigua Masaryka. Do Hi-Fi klubu přijel František Novotný. Zavzpomínal na Luďka Munzara či Karla Zicha. Představíme vám druhou část stavebních záměrů v Klatovech. Ve filmu týdne jsme pro vás nachystali ohlédnutí za oslavou 100 let sboru dobrovolných hasičů v Malechově. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. Televize Film Pro, hudební klub Alana Rohana. Sledovat můžete od středy do neděle. Zdravím vás za kapelu Lord. Ahoj. V 11.15, v 17.15 a v 21.15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. Pěvecká ikona Eva Pilarová odešla ve svých 80 letech do hvězdného nebe. Jaké byly její poslední plány a koncertní zážitky, to vám připomene její nedávný rozhovor v limuzíně. Ve filmu z archivu si můžete prohlédnout jedny z posledních záběrů na starou budovu zdravotnické školy v Klatovech. Před 10 lety, krátce před její demolicí, v ní proběhlo hasičské cvičení. Budou se střídat 3 skupiny, sem se budou chodit a každá ta skupina, že možná třeba se bude hasit až teprve při té poslední skupině. Když jdu, držím se toho hasiče, ten ví, kudy jde a pak je to v pohodě. Dostanu vyváděčku, která má zvrhlý pole, kudy vidím ven. Vlastně on je ode mě jenom půl metru, takže on když zařve i přes tu helmu, přes svůj dejchek, já ho vlastně slyším a podle jeho pokynů se dirigu potom taky a jdu stejně jako on. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. Pondělí po toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.